Kolikrát už jsi zvrátil do té pumpy, že si vezmeš něco dalšího? Jo? Já dvakrát. Dvakrát, že? Třikrát? Dvakrát. Podruhé jsem si dělal srandu, že mi chybí cukr. No tak co, jedeme, nebo co, už jsme naložení tady? To točíš na šířku. Bo to bude vlog. Budeš YouTube. Jasné. Já budu jako taky ve vlogisku. No? Já jsem byl 5 let zpátky u hazard video. Tak vzpomeneš, jak jsi byl slavný, kámo. Hlavně až ten záběr uvidíš, tak... A jak dlouho vybíráš kurtnu? Dávám si většinou nad věcema záležet, tak dlouho. Z nějaké nehody? Mám jdeme s hasičskou přilbu. Hasičskou. Bez tlumiče. Hej, vy jste tým? Ukaž se jí. Oni jsou proti nám. Ty ale můžeš mi vysvětlit, jakože proč jsi vybíjel ty okna tady? On je normálně, ale normálně tak to je stylek svině. Kde máš DJ pult? Tam je... No já točím ten vlog, ty vole, aftermovie, všecko, to, tamto, usmej se. Ty zapíš pivo pivem? No to není moje, já to držím jenom. Já mám dost záznamu, abych si to natočil. Jasné. To bude citronové. Hej, opatrně, to nemá plechovka. Ještě, no, dobré. To moc není. V rozporu s obecně rozšířenou představou se langusta živí výhradně plody moře, což jí nikterak nebrání zůstat veskrze lidskou. A jak to, že furt ještě chrapou? Pojď zbudit, ne? Ráno vypadají všichni velmi fresh. Kamu na špatnou stranu kamery ses tam šteloval. Mega freshiček. Jsem úplně ready, vole. Kolik je hodin? No mi otevřel okno na autě! A byla mi kosa celou let! Děláme jako likvidace, to není činnost. Ještě se to dá sestříhat. Když je to pomůže, ta guma, když ji dáš pryč, že to bude méně držet. Jo? Tak kolika to byla nakonec, Mario? Ještě pod zákonem, 14. 14? A konec, vole. Tak právě máme aktuální čas 7:17 a vyjíždíme směr Wrackfest.
Co má jsou tlaky? Jo. Musím vypadat, že jsem cool, ne? Všecko šlape, všecko hrá, rozjezdí tak za 15 minut, auto furt není ready, klasika. A někdo mi zase volá. Já už... Profesionální lepič. Jo, dívej se, tady jsem nechal kus papíru. No moc jí to nejde. Dívej se, je to tam. To je hashtag. To je hashtag. Vím, čím ti udělala ta radost. Koupím ti pár sprejů a nechám tě posprejovat nějaké auto. Dobré, nemusíte mi z toho dělat ale Pride auto. Výčajník to? Jaké z toho máte pocity? Smrdí to. Mám politou ruku, ve které mám díru, takže hej, nehýbejte mi s tím! To není gauč. Jsme slyšeli opět jako velice hodně informací, myslím, že nám to stačí. No, celé dobré. Ne, Felici. Nejsem nervózně, jsem v pohodě, už mám... 6.5 hours later. Boring. Tak, Kubo, jak ti jde natáčení, Kubíku? Je to super. Spal jsem na to asi 15,5 minuty dneska. Ano, tak moc. Mám tak ještě jako 1,3 v žile. A jinak... Ale už je mi dobře, tak se to jako doplní za chvilku, jo, to bude v klidu. Takže všechno v pořádku, jo? Všechno je v pohodě. Naprostém. Sice mě tady ta věc, protože nefunguje, ale než se to vyreklamuje, tak budu v důchodu, takže se s tím asi naučím žít. Správně. No a Jardo, otázka i na tebe. Jak ti jde focení? Hej, není to dneska špatný, jde to, na to, že jsem jako nenaspal ani minutu. Jsem ještě tak je to fajn, jako dá se to. Super, tak doufáme, že se ti bude dařit a vyjdou krásné fotky. Díky. Takže stavění merče. Už můžu? Jasné. Zkouška, halo. Tak, prosím pěkně, kdy bude tady merch stánek k dispozici? Také 2 hodinky? Ano. Jak dlouho? Takové 2 hodinky bych to typoval. Takže s Marou tak 4. Jo. 2 hours later. Jdeme dál, tady, dostáváme se k závodníkům. Jaký máte pocit z dalšího kola? Vysypete motor v první zatačce nebo až ve třetí? Já nevím, jestli jste viděli moji první jízdu, ale hned při první zatačce jsem skončil mimo trať a myslel jsem, že jsem skončil klasicky. A nějak jsem se vrátil do závodu. Jo, ti ostatní, no. Byly tady velmi negativní ohlasy na vaši jízdu. Jak to vnímáte? Jak byste odpověděl na to, na tuto situaci? Důležité je mít podporu v týmu, to jsou moji týmoví mechanici ve své podstatě, kteří to auto pomáhali stavět a hlavně lakovat. Tam někdo zase tuninguje auto. Jaromíre,
Spěli si po svých autech. No, ne, jako bylo to fajn, ale já jsem tam přijel, nebyl jsem vůbec připravený, že pojedu, protože, no, jedeš, pojď na start, dojel jsem ke startu, no oni už všichni jako jeli, už nemůžeš jet, říkám, jak nemůžu jet, a teď my seděli 2 kluci v kufru a prostě, no, ale oni už jeli, říkám, tak vyskakujte, jedeme, doženeme ještě půl kolo nebo něco, dojedu na start nastartovaný, zajízdí se pás sám, dávám si přilbu, všechno a oni už na startu furt stáli. Takže bych to zhrnul, takže si z vás tady všichni robí Jenom prdel. Nice! To bych tam úplně nedal. Výborně! Hele, oni jsou všichni rádi, že jsem se zatím nepřevrátil, že se mi nic nestalo. Samozřejmě. Všechny bezpečnostní prvky auto samozřejmě má, oblepené sklo, no. Vybité všechny ostatní. A bezpečnostní pásy zezadu. Prémiová výbava. Máme prémiovou výbavu. Elektronická okýnka pořád, ale to nesmí nikdo vidět, že tam mám. To tam není. Vůbec jsem to neviděl. To jsem neviděl teďka. To se nám zdálo. To je ponorkový moc tohle. Obojživelné vozidlo, víš? Zavřeš, utěsníš a jedeš všude. Vypadá taky zezadu. To je zase ten aerodynamický vak, aby drželo, víš? Oh my god! Wow! Pane, jak se cítíte na dnešní závod a na dnešní produkci? Dopadne to dobře? Dopadne to úplně skvěle. Naspal jsem 0-0. Žeru všechno, co je zelené, začíná... Kolik máte v žíle ještě? Na kolik se tak cítíte? Ano. Yes! Stop it. Get some help. Kamera akce, můžem? Jo. 5 minut před startem Maria Shona se rozhodl změnit pneumatiky na svém voze. Zapomněl, že tady nemá Luigiho z aut a musí to udělat sám, protože mu všichni odmítají pomoct. Ale vypadá, že to vůbec nestihne a že bude diskvalifikován. Tak uvidíme, jak to dopadne. Čekejte na to. Rito, it's time. Vlakfest je super. My si to každopádně užíváme jako každý rok, každý měsíc skoro, protože no to teďka začíná být docela často. Každopádně jsme vůbec nečekali, že tady bude tolik lidí, takže jsme mile překvapeni. A děkujeme tímto všem divákům, kteří nás přišli podpořit. A v květnu, v květnu. Ještě lépe. Ještě lépe.
No, co se říká? Nic, díky moc, doufám, že vás to bavilo, dejte mi nějaký feedback a kdo ví, třeba to není poslední video. Just Production, ano kluci, jmenuji Jarek, Kuba, Dan, Kuba, tak, a teď ještě bych tě poprosil, abys to zabíral, pozor, připravený? Já nevím, co jdeš dělat, takže nevím, na co tam připravit. Co? Jdu dolů, jo? No? Připravený? No? Myslím, že proskočím, ne, dobré. Tak, konec.